Ahoj všichni, tady Myt, ať vás provází síla. Je 4. květen, den Star Wars a my, jako správní nerdové, tento významný den musíme oslavit. A jak jinak to udělat než tancem? Ne, počkejte. Challenge, že jo? Challenge. Hrajeme pořád Fortnite. Stormtrooper musí vyhrát pouze za použití svého úžasného aimu se zbraní ze Star Wars. Tohle bude zajímavý. Plus mu dovolíme používat brokovnici, protože je teďka buffly a zajímá mě, jak jsou silné. A Kylo Ren, samozřejmě, pouze světelný meč. OK, beru, máš pravdu, Kylo, nebylo by to fair. Tak ti dovolíme i jednu zbraň na dálku. Ale no tak, víc ti už dát přece nemůžu. Takhle vypadám, když se potřebuju natáhnout na stůl pro něco dobrýho a nechce se mi stávat. Poslední kousíček té lahodné sekané od maminky. Já prostě nevstanu. Nemůžete mi to někdo podat, hoši, prosím? V žádném případě. A dík, no. Je, díky! Rybák mi to přines. Dobrá, jdeme si najít světelný meč a jsem zvědavý, jestli se s ním vůbec ještě dá dát Victory Royale. A myslím si, že by to mělo jít, hele, tamhle nějaký je. Ne, to je blaster, ale je to zbraň na dálku, taky jednu používat můžem. Já se raději vezmu SMGčko, lidi. Když můžu používat jednu zbraň dle mého výběru. Prosím tě, potřebuju týpku světelný meč, jo? Jakože nutně potřebuju světelný meč. Nemáš jeden náhodou? Neměl. Oh, tank. Pomůžeme sedmičce. Zachránil ho strom, to je haluzák. Ne, mě ho vyžrala sedmička. Měním svoji jednu zbraň na dálku, na tohle SMG. A úplně se nejsem jistý, že tady ve hře jsou normálně ty světelný meče. Parkour! Aha, ty jsi novej, počkej. To zase nemá světelný meč? Co to je za challenge tohle? S tebou jsem fightil, máš? Nemá. Nemá prostě, hoši. A nebojte se, hoši, já něco najdu. Měním zbraň na dálku na Jarko. S tím, že doufám, že najdu světelný meč. Nutně potřebu světelný meč, týpku. Vám, že mi jeden dodáš. To ti nařizuje Imperium. Yes, má ho. A pro nás dokonce červený. Neschovávej se, papilče! Konečně jsme v plné síle. První vyzývatele máme hnedka za rohem, to vypadá. Tam je. OK, nedostal jsem se k použití meče. Tady někdo je. Je to jeden z nás, je to zrádce! Stormtrooper to zradil. Je mu strašně málo. OK. Mám ho! Tahle zrada nebude tolerována. A měním svoji zbraň z burstu na light machine gun. To je nádhera. Porazili jsme ho hezky čestně světelným mečem. Máme tady dalšího vyzývatele. Už ho vidím. Můj spojenec síla je a to je mocný spojenec. Jsi si tím jistý? Já jsem připraven. Slabý Jediové. Moc slabý. Nevíš, že jediná správná strana je temná strana síly. Se zaseklo. Jsme obklíčeni, rebelská past. Ale nebojte se, my si z tohohle dostanem. To je ten, co si myslel, že má nad náma navrch. Stále jsou v přisile, jdou po nás ze všech stran. Ale my té rebelské špíně ukážeme, zač je toho loket. Zač je toho světelný keřo. Jseš ready na tohle? Nebyla to ready ve svým ubohým boxíku. Schovaný. Au, dalšího vyzývatele. To je zase ten Doctor Strange. Aha, OK, tuhle strategii neznám. Starý dobrý procházení staveb, takzvaný. Trošku se to zvrtlo, že? Podceňuješ moje schopnosti. A jen si to zkus. Not cool, I guess. Dorazil jsem ho samozřejmě, jako správný sithský lord. A myslím si, že poslední typek bude někde tady
keříku. Ale víte, jak ho musíme zabít. Rebelská špíno, vzdej se! Tahle výhra patří Sithům. A teďka si dám zase sekanou. Ňam, ňam. So good. Ale naše challenge ještě nekončí. Máme zde ještě Stormtrooper challenge, což bude podle mě velká sranda s tou jejich ne velmi přesnou bouchačkou. Teďka uvidíte ten nejlepší z nejlepších Stormtrooper aimů, jaký jste kdy v životě spatřili, dámy a pánové, to vám slibuju. Ten první pokus se nepočítal, nechápu, proč tam bylo tolik lidí. Tady už se nám něco blíští a je to světelný meč, ten používat nemůžeme. Já je znám Stormtrooper, tak ten by si s ním určitě usekl ruku nebo něco. Spíš něco horšího. If you know what I mean. Yes, už máme i blaster. Rebelská špínu, dostanu tě! Pak jsem ho dostal! Já tomu nevěřil, já jsem to říkal jen tak. Jak tam přiletěl ten headshot random úplně. Haluzácký. Okay. Oh my god, ne, on mi zničil kanon, já nemám surky, já ho potřeboval. Ale přinesl mi zlatou brokovnici, kterou hrát můžu. Paráda, tyjo. Nemůžu se dočkat, až jakoby pořádně poznám, jestli je to znát ten buff brokovnic. Mám to zkusit? Ale když to neskusíte, tak to vyjít nemůže. Keří Stormtrooper? Skoro hit, až na to, že ne. Bum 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 bum. Aspoň jeden, kámo, aspoň jeden. No tak. Au! To je insane týpek. A pojďme op! Boxed by obaj. Píš one shotted by mytík. 150 lidí. Krásný headshot. Dobrý pocit z brokovnici. Přijde mi, že to normálně už nedávám takovýhle rány. Borez mě podcenil, protože si myslel, že nemám aim. Až na to, že já aim mám. Ale ta zbraň nemá aim. Jasně, má si po dobré čet. Ten týpek si taky bude myslet, že jsem úplně marný. Nevím jak, ale prostě jsem ho zabil, hoši. Já prostě tou poslední ranou, i předtím, mi přijde, že dávám prostě strašný bomby. Yoinkers, Jetpackos, ten není zakázaný pro Stormtroopery. S tímhle vybavením určitě umějí pracovat. Dostal mě, kámo. Shit. Už ujíždíš, jo? Aspoň jedna rána, no tak, aspoň jednu. Hoši, když nedržím pravý, tak to trefuje víc prostě. Když nemířím pravým, tak to přísahám trefuje víc. Vidím ti nožku. Je tam celý zalezený. Zkusím nafejkovat, že jsem odešel. A few minutes later. Ha! Got him! What the f***? Kámo, já jsem buglej jako prase. Já jsem úplně v jináčí dimenzi. Co se to děje? Jez, dostal jsem toho kempra, mám radost. Nikdo, koho jsme tuhle hru zabili, máme 6 kilů. Jsem měl surky. Dobrá Stormtrooperská schovka. Ještě někdo vychází, já potřebuji zabít ty týpky, co vychází ze zóny. By mohly být oslabení. Aha, to je nahoře na vzducholodi, mám to zkusit? Do it. YOLO! Mám tě! Ježišmarja! Naši challenge vyhrává, dámy a pánové. Kylo Ren, taky známý jako Sekanáken. Protože Stormtrooper byl moc velký troll, tak jak to bývá i ve filmech. Děkuji vám moc krát za sledování a těším se na vás u příštího videa. Mějte se. Ahoj.